Ahoj Karle, ty se dneska ale tváříš fakt vážně. Co pak se děje? Aha, že jedeš k Tomovi na návštěvu. Tome, hej, Tome, jsi doma? Dobré ráno. Vítejte v autolakovně. Tome, Karel říkal, že by rád vypadal jako Batman. Myslíš, že by to šlo? OK, Tome, tak začněme šedým lakem. A co dál, Tome? Máš pravdu, teď se nám bude hodit veliký štětec. A žlutá barva. To je ale perfektní žlutý pásek, Tome. Co pak? Netopír. Paráda. A maska. Batman. Díky moc, Tome. A uvidíme se zase příště. Tomova autolakovna. Ahoj Tome, máš před sebou náročný den? Jsi připravený? A podívej, kdo je tady. Penny, ahoj Penny. Vypadá to, že už se těšíš, až tě Tom přelakuje. Už jsi vybrala postavu, ve kterou ti máme přeměnit? Čarokrásná víla, to je paráda. Tak, Tom je připravený a můžeme začít. Nejdříve ti ochráníme oči. Tělová barva. Skvělý výběr. Růžová barva. Ta vypadá moc hezky.
Roztomilá sukínka. Vypadáš moc roztomilé, Penny. Hledáš něco speciálního, Tome? Křídla pro vílu. A co hledáš teď, Tome? Každá víla přece potřebuje kouzelnou hůlku. A nádhernou čelenku. Wow, a to je vílí prach, aby se Penny třpitila. No teda. Ty vypadáš jako ta nejhezčí víla, co jsem viděla, Penny. Skvělá práce, Tome. Mějte se všichni a na viděnou příště. Tomova autolakovna. Ahoj, Tome. Vypadá to, že jsi připravený ohromit zákazníky svými perfektními schopnostmi. Můžeme se podívat, kdo to je? A jo, to je malý Frank s Metem. A v jakou postavu proměníme malého Franka? V maršala z tlapkové patroly. Je to hasič stejně jako jeho táta. A co malý Met? Chase z tlapkové patroly? To dává smysl. Z malého Franka uděláme hasiče a z tebe policistu. Perfektní. Tom říká, že už můžeme začít. Nejdříve ale musíme ochránit tvoje oči. Výborný nápad, Tome. Začněme s těmi částmi, které potřebují přemalovat na bílo. Tmavě šedá barva. Na co ji budeme potřebovat? Skvrny pro dalmatina. Jasně. Dobrý nápad, Tome. Ouška a ocásek. Nádhera. Franku, vypadáš přesně jako maršal z tlapkové patroly. Skvělá práce, Tome.
A teď si na řadě ty, Mete. Připravený na svoji velkou proměnu? Začněme hnědou barvou. Ale nejdříve musíme ochránit tvoje oči. Skvělý nápad. Kalhoty pro tlapkovou patrolu. Paráda. Met teď vypadá jako pejsek. To je super. Není to malý Frank? Tomu říkám pro mě na Mete. Jakoby si Chaseovi z tlapkové patroly vypadnul z oka. Wow, podívejte. Vypadají přesně jako Chase a Marshall. Při takové rychlosti tam budou během chviličky. Díky, Tome, a brzy na viděnou. Ahoj, Tome, co pak máš dneska v plánu? A ahoj, Bobby. Vypadá to, že se sebou chceš něco udělat. Jo, že bys chtěl být pirátem. Wow, to je výzva, Tome. Tak, nejdříve se pustíme do lakování. Co budeme potřebovat, Tome? Samozřejmě. Sprej? Wow, Bobby. Vypadá to, jako bys byl ze dřeva. A co dál? Perfektní. Chybí nám ještě něco, Tome? Skvělá práce, Tome. Tohle je úplně paráda. Nálepky. A jaké nálepky se budou hodit, Tome? Děla budou super, jasně. To je vážně dobrý nápad, Tome. A teď pojedeme ven z lakovny, Bobby, protože nás ještě čeká nějaká práce venku.
Hele, Tome, na co čekáš? Nákladák Flavy ti přiveze nějaké další doplňky? Aha. Ahoj, Flavy. Tom už na tebe čekal. Vypadá to, že toho vezeš hodně. Díky, Flavy, a brzy na viděnou. Tak, pojďme připevnit ty nové doplňky. Záď, to je skvělý nápad. A takováhle speciální příď. Perfektní. A nakonec stěžeň. Už máš všechno, Tome. Co nám ještě chybí? A jo, jasně, plachta. Dáme ji na stěžeň, takže se rozbalí, když se stěžeň vztyčí. A pirátská vlajka. Je to všechno, Tome. Poslední úpravy říkáš. Ale jaké? Ukaž nám to. Pirátská páska přes oko. To je neuvěřitelné. Tome, ty jsi teda umělec. Tak díky, kamarádi. A brzy zase na viděnou.